Dámy a pánové, opět zdravím tady v brněnském výstavišti. Koukám, že jste pochopili vážnou situace. Dostavili jste se v takhle báječném počtu. Zdravím samozřejmě i diváky na streamu. V tuhle chvíli nás čeká druhé semifinále. Bude to velký souboj Faliho s Pandaplem a uvidíme, kdo to vyhraje. Strašně se těším, může to dopadnout tak, že jedno z největších překvapení turnaje Pandaple bude ve finále. Zároveň to může dopadnout tak, že Moops budou mít svoje vlastní finále a zahraje si Faili proti Valdabojovi. Tak kdo myslíte, fandí tady někdo Failimu? Dobrý. Fandí tady někdo Pandeplovi? Silnější zastoupení, ano. Tak uvidíme, jestli to splní, jestli se vyplní vaše přání. V tuhle chvíli bych pozval na pódium prvního hráče, kterým je Pandeplo! Povídej, přestoupil jsi do jiného klanu. Jeden moudrý muž kdysi řekl, že Pandaple herně na titul nemá a ten muž se jmenoval Checkloud. A já vím, že ještě na titul nedošáhnu, ale jsem blízko. Jsem blízko a i to si myslím, že zaslouží aspoň trošku respektu v příštím YouTubeovém videu. Dobře. Jak se cítíš před finále, teda ve svém starém klanu? Stojím tady po třetí, ale vlastně jsem si myslel, že tady nebudu stát ani jednou. A pokaždý, když tady stojím, tak říkám, že mám vlastně hrozně špatné šance, ale jsem tady po třetí, mám špatné šance, ale je to na dosah. Je to na dosah, buď anebo. Držíme ti palce, pojď si sednout. Poprosím o potlesk. Pro Pandepla i pro Checklouda, který právě prodal jeden merch navíc nečekaně. Druhým semifinalistou našeho druhého semifinále bude Faili! Vypadá neuvěřitelně překvapeně, právě získal tričko, podepsané spoustou hráčů Hearthstoneu, tak gratulujeme k dárečku. Faili, povídej, ty jsi dlouho do semifinále na MČR nemohl postoupit, teďka je to tady, tak jaký máš pocity? Tak je tady zase single eliminace teda, takže moje pocity jsou takový, že právě vždycky byl problém, že jakmile jsem se dostal do single eliminace, tak jsem vypadnul. Doteď to vždycky bylo, takže to bylo v top 8, teďka je změna. Ale doufám, že to letos prolomím. Jsem tady samozřejmě v roli favorita proti Pandovi, ale určitě to nebude zadarmo, tak uvidíme. Připravoval se Staněk nějak konkrétně, sledoval si jeho zápasy? Sledoval jsem jeho zápasy, prohlížel jsem si jeho line-up. Myslím si, že tam ale není žádný překvapení, že bychom nějak jako banovali něco next level nebo tak. Je to prostě víceméně podle očekávání a cítím se jako mírnej favorit prostě. Tak my ti budeme držet palce v tvém cítění i ve tvé hře, přátelé. V tuhle chvíli ode mě je to všechno. Za chvilinku už začne druhé semifinále Hearthstoneu. Jenom připomínám, hrajeme o 5 a 5 tisíc, to dostanou ty třetí místa. 15 to je za stříbro a 30 tisíc získá vítěz. To myslím, že není špatný na jeden výlet do Brna. Tak, užijte si to, přepoju do studia. Takže děkujeme opět Tukanovi za to slovo, úvodní zase nádherný proslov a my se vám tady hlásíme z brněnského studia a čeká nás druhý semifinálový zápas Pandaple, nebo jestli chcete Chili Jalapeno, manažer týmu Eklot a proti Failimu z týmu Moops. Tahle ta stálice, náš velký favorit, ale proti němu velký překvapení, jak už říkal. Pandaple možná na to herně nemá, ale ukázal, že i do těch špatných matchupů nakonec dokázal prorazit, postoupil až do semifinále a my už vidíme samotný bany, jinak Mamuté.
pojďme na to. Jak se na to těšíš, na ten zápas? Já se na to těším velmi, protože to je naozaj, okrem toho, že to je zápas na vysoké kvalitativní úrovni, je to těž emotivní zápas. Pan Dapl, nevím, či to můžeme prezradit, ale spomínal nám, že možno je toto jeden z jeho posledních zápasů na našem profesionálním okruhu československom. Takže pojďme si pozrieť jeho line-up, s čím se teda rozhodol možno rozlúčiť s jeho kariérou, ale samozřejmě toto necháme na něm. Ano, ano, pojďme se do toho pustit. Zabanován je Warrior. A co pak tady máme teda za šamana, Mamute? Máme tu quest šamana, ktorý je teda oproti tomu agrošamanovi lepší skôr do kontrolných matchupov, vie naozaj na tú value poraziť hocikoho. Máme tam potom prísta, klasického kombo prísta, Ice Bomb Sandim, čiže zasa o niečo lepšie do tých kontrolných matchupov. A posledné, čo mu ostáva, je to, čo sme videli už veľakrát za dnešok, je to quest druid. S tou nekonečnou value. Áno, áno. Akurát tam nehrá teda náš obľúbenú kartu Satrovara. My připomínáme, teda už je to český zápas, nejlepším Slovákem byl Zataro. Tým Eklot, velice úspěšný tým na tomto turnaji, vlastně poslední zástupce na turnaji z jiného týmu než z týmu Moops, jak tady říkala, jak říkal už Tukan, možná tady budeme mít finále týmu Moops, kteří tyto dva hráče angažovali těsně před mečer. No a pojďme se podívat i na Fileyho listy, tady když už o něm mluvíme. Fajly, tým Moops, Česká republika, zabanován má, jestli se nepletu, Priesta. Bavili jsme se o tom s Pandou. Panda vždycky, když tam byl Priest, tak ho banoval automaticky a bylo mu úplně jedno, jaký ten line-up je. Vůbec se na to nedíval, prostě zabanoval Priesta a šel tady proto. No Mamute, představ nám tady Variora, Šamana a Druida. Má Variora, má kontrolného Variora, který nebyl zabanovaný přesně proto, že jsme spomínali, že Pan Depo má dobrý line-up do kontrolných dekov, čiže Varior s Hakarom do tých balíčků, který se sami do fatigu dávají, čiže napríklad proti druidovi. Šaman, tentokrát ten spomínaný tempo, agro, overload alebo token šaman, alebo niektorí evil šaman to volajú. Úplná klasika, akurát je tam ten cult master, ktorý sme raz spomínali, je to tech, na ktorý prišli pri testení práve Fily a High I'm Jožo, ktorý bohužiaľ nepostúpil. A Priest bol zabanovaný a ostáva nám teda quest druid, takisto klasika, stálica. Snažím sa tam nájsť nejaké rozdiely medzi tými ich dvoma quest druidami, ale je to akurát ten pounce na strane Fileyho, ktorý tam je proti tým agresívnym balíčkom zameraný. Takže ten pounce je, myslím si, ak sa nemýlim, jediný rozdiel. No, je tam kvůli tomu samozřejmě, aby se mohlo odhazovat těch situací, kdy už právě jde o to nekonečný kombo, mohlo by to tady pomáhat právě v tom mirroru těch druidů. No, očekávám nějaký už delší zápas konečně, protože my jsme si tady dneska odkomentovali 2-3 nulky, tak uvidíme, jestli tyto dva hráči nám právě připraví něco toho delšího, jestli nás čeká překvapení v podobě Chili Chalapeňa nebo Panda Apple a bude to pro něj finále, anebo opravdu konečně ten Fily to prolomí a dokáže třeba celý mečer nakonec vyhrát, protože tam čeká Valda a oba hráči se určitě hodně znají, ale ty varianty tady jsou obě otevřené. Já se na to opravdu těším, na tenhle zápas, je to vlastně náš poslední zápas, to letos kástíme, asi celkově z turnéu, takže si to jdeme užít určitě a určitě i poprosíme na tribunách nějaký ten potlesk pro hráče, protože oni potřebují tu energii. Viděli jsme třeba Honzíka, který to hypoval. Tyhle kluci určitě taky budou. To tady už to vidíme. Záběry. Na tribuny je tam opravdu hodně diváků. Myslím, že ani jedno volné místečko tam teďka nenajde. Nikdo. Asi ne. Viděli jsme tam dokonce i našu druhou komentářskou spoludvojicu, Klauda. No, jsem zvědav, jestli oba našli místo, protože už jsme říkali, že tam je... Seděli tam. Tak to je super, takže tam zdravíme dolů, určitě můžete pozdravit ochozy taky a stoupnout si a představit se, že jo? Ne, určitě ne. No a pojďme do samotného zápasu. Je tady druhé semifinále, Fily versus Panda Apple. Dokonce už je přejmenován teda, oficiálně, tady na Panda Apple. A Panda Apple začíná se svým quest šamanem. Chtěl by si tady dát možná i tu 3-0 a proti tomu countruje Fily s Variorem. Quest šaman nie je zrovna známy jako balíček, který vie dať 3-0. Nie, že by nevedel, ale nie je to zrovna ten balíček, který vám prvý príde na um pri slove 3-0. Ale zrovna tento úvodný matchup by mal byť na strane Panda Apple. Ten quest šaman je tam presne na to, aby porážal Variorov. Takže toto bude veľmi dôležité pre Panda Apple, ak si chce zachovať nejaké nádeje na postup do toho veľkého finále. Toto je matchup, ktorý musí vyhrať. A mal by vyhrať. No, hnedka ten začátek je tam ten Tamcrier, takže vítaná možnost přichází pro list do mumie. Panda Apple jenom nahazuje quest a předává slovo opět Fileymu, který asi dá tady jenom armor up. A no, tady by to mohlo měnit tu situaci. Ten New Rover samozřejmě je možnost tady přiložit a
samozřejmě odpovídat na ten board případný, který tady Panda Apple bude se snažit vytvářet a mohla by tam právě přijít ta noviska, která je jediná asi tak hratelná v tom příštím kole. Pre Panda Play je veľmi dôležité, že má nový z Explorer, nový z Engineer, ktoré plnia quest a zároveň sa nahrádzajú na tej ruke. Čiže nedojde mu ten benzín, nedojde mu to palivo predtým, ako splní quest. Takže naozaj veľmi príjemná karta, ktorou sa dá plniť ten quest. A zároveň pravdepodobne proti tomu Warriorovi nebude pod nejakým extrémnym tlakom. Já ještě vzpomenu tadyhle ty výsledky, které dostali vlastně tady Fileho a Pandapla do té top 4. File šel jenom přes dva zápasy, porazil Vlčáka 3-1 a Zatara 3-0, takže ztratil jenom jednu hru v těch vypjatých zápasech. A Čili Chalapeno porazil nejdřív 3-1 Norvise, poté ale podlehl 1-3 Valdovi, právě k finalistovi letošního mečera, a potom porazil ve vypjatém duelu 3-2 Leviatana. Tohle taky překvapení souboj, takových vlastně překvapení turné. Tady ovládl lépe, nebo zvládl lépe Pandapl. A keď ja trošku sa stránim použiť toho výrazu prekvapenie, pretože každý, kto sa sem dostal, preukázal svoje kvality počas celého roka. Takže naozaj hovoriť o nejakom prekvapení je možno nie až tak úplne fair voči tým hráčom. No, čo to bude na strane Fileho? Videli sme, že Pandapl si neodpustil trošku poimoutovať, keď Filey v druhom kole roupoval a premýšľal. Ale ono to znie ako banalita, že máš dve many k dispozícii a môžeš buď zahradiť Ropower alebo Rovera, čo ti trvá tak dlho na rozhodnutí sa. Ale to je práve veľmi často ten rozdiel medzi tými hráčmi, ktorí už od druhého kola sa pozerajú 5-6 kôl dopredu. A naopak medzi niektorými hráčmi, ktorí proste vidia manu, využijú a idú ďalej bez nejakého plánu. Samozřejmě Fajle může tak trošičku blafovat, nebo je Panda právě tím roupováním, že tam něco může být a nakonec jenom předává kolo, že ho to tak prostě hráči dělají. Já si nemyslím, že Pandapl by dával ty emoty proto, že by on to nespravil na místě Fajle, skoro to je těž nějaká mind game, že vidím, že Fajle rozmýšlá, zkusím ho aspoň trošku rozhádzať tým, že mu budem emotovat. A možno nejak sa Fajli zahambí a bude menej rozmýšľať a zahra horšie. No, Fajli je známej tým, že je velice klidným hráčem práve na scéne a hráči sa ho snaží práve nejakým spôsobem sa aspoň trošičku rozhodiť, ale to si nejsem istý, jestli v tomhle zápase je možný. Tady je naprostá koncentrace od Fajliho, to je vidieť. Pan Apple dokonce nasadil kšiltovku, poker face. Obou hráčům tady jde o hodně, jak Panda říkal, do každého zápasu nejde, jde vlastně z pozice toho underdoga. A i teď má šanci ukázat tadyhle všem jeho fanouškům, že na to prostě a jednoduše má. Tak quest na 4 ze 6. A plná ruka k tomu, to je důležité. Mm. To je dôležité. Tí quest šamani momentálne sú naozaj nastavení tak, že vedia splniť quest bez toho, aby sa vyhádzali z tej ruky. Tie prvé iterácie toho deku, tie prvé verzie boli naozaj také, že sem tam si splnil quest 6 zo 6 a ostali ti dve karty na ruke a už si z toho nevedel tú veľu vyťažiť. Zatiaľ čo momentálne ten deck je hlavne na turnaju vyplay nastavený tak, aby vedel si doplňať tú ruku počas toho, ako plní ten quest. A o to jednoduchšie to pre neho je, keď popri tom nie je pod veľkým tlakom, ale bude pod žiadnym. Ak už nám napovídajú první kola, tak nás čeká velice dlouhý zápas za mě. Hráči opravdu hrají pomalu s rozmyslem, to je absolutně na místě tadyhle. Trošičku takové možná zbrklé play někdy od Honzíka tady určitě neuvidíme, když nakonec Honzíka to dovedlo až skoro do finále. Honzíka to dovedlo velmi daleko. Vidíme nalepení na Rovera. To je velký Rover. Ne, že by to byl nějaký extrémní problém. Former Champ, teraz je otázka, či si Former Champa bude držať, aby z neho vytiahol väčšiu veľu po queste. Ja si myslím, že áno. Skôr sa tam ponúka možno znova otočiť tú inžinierku. Nie, bude to Former Champ? Pána, že áno. Tady využije naplno práve Panda a tú manu. Keď to přichází, quest už skoro splnen. A opět je to na Fajlem, aby tady vymyslel. Má tam neustále tú mumy, takže to je jedna z možností. Do sedmého kola sa tady otevírá a právě ta Place Weapon s Projectem a s Harrisem a dolíznutí zpátky. Navíc získání 2-3 zbraně oproti svému soupeři, takže maximální value, tady 3 karty, ještě zbraň 2-3, to je super a to si asi tady připraví do příštího kola. Přesně, ten clear tady přijde. Kdyby přišla náhodou mutace, tak i samozřejmě tradování tadyhle 1-1. A znovu to bude na Pandovi, aby se snažil tady vytvořit proti tomu Warriorovi tu value a ten board, který by potřeboval pro ukončení toho Warriora v tomhletom duelu. No teraz môže splniť quest inžinierkou, uvidieť, čo si potiahne a môže tam hodiť ten totem na Lakiov, alebo
Rozmýšľam, či môže nejak spustiť zároveň hero abilitu. Nie, možno by mal zahrať teraz najprv totem, lebo je asi malá šanca, že si potiahne. Alebo možno splnenie questu využiť Pipera. V každom prípade si myslím, že asi by mal použiť hero power. Alebo bojí sa Brawlu a preto ho nebude hrať. Je možné, že aby sa ubránil proti nejakému strašne nevýhodnému Brawlu pre neho, tak radšej ten totem nezahrá. Splnený tam ten komár. A k tomu další prolist, takže panda se dostává níž a níž. Samozřejmě bude využívat těch lakyů, jsme neviděli tolik, možná snad ani jednoho, nejsem si teď jist. A teď konečně ten Sludge tady přichází a bude dokonce generovat dva lakie. No a co teď to kolo? Opravdu využije tu play, co jsem vzpomínal minulé kolo, že dá ten Weapons Project a Harrison Johnson, nebo půjde tady pro jinou play? Otvírá se tam samozřejmě to s tím shield blokem, ale tohle je asi nejlepší, co teďka Faeli může udělat. Weapons Project a do tří karet tadyhle přes Harrisona. A zároveň se mu podarí tím vyklírovat celý board s použitím toho, čo má na stole plus tej weapony, čiže určite bol, aj má na to priestor, aj si tým vybuduje ešte lepšiu pozíciu na borde, aj získa karty. Nevidím dôvod, prečo zahrať niečo iné. A Faeli nevidel na to dôvod tiež. Tak si tadyhle ešte říkal pred zápasem, že Panda nám vlastne s náma mluvil a říkal o tom, že by chtěl tady velkou show samozřejmě, ale Mečer si žádá velkou vážnost, takže úplně to, co po nás požadoval, že tady obvážeme kravaty okolo hlavy, nešlo. Ale prý bude dávat svému švagrovi potom účet, po tomhletom úspěchu. To uvidíme, myslím, že to už jednou končil. Srandy. Už jednou končil v historii. Ano, přesně. Kvůli tomu, že má manželku a přišel čas na to přestat si hrát. Teď už má i dítě a čas začít si hrát znovu nastal samozřejmě s menším potomkem. Samozřejmě to s tím darovaním accountu myslel zo srandy, protože ví, že šerovat account se nemůže podle pravidel Blizzardu. Nás chtěl jenom nabejtit na ty kravaty okolo hlavy. Přesně, chcel bychom to. Já bych to byl takto, ak je to naozaj jedna z jeho posledních hier, je na něm, aby nám tu show připravil. Dáváme mu na to plný priestor. Pandapl, pódium je tvoje. Přichází ten clear toho Harrisona, to už tady Pandovi vadí. No, my vidíme, že Faeli se dostal už na 45 životů. Lenže toto je presne ten moment, kde šaman má splnený quest a začne ťahať obrovskú value každé kolo z toho. Nemá úplne tie ideálne karty možno, ktoré by chcel na ruke, ale aj tak stále má čo robiť a prípadne, ak mu, nedaj Bože, dojde nejaký ten evolve do tých králikov. A jaké to procento ti, prosím tě, hráči teda udávali při tomhletom matchupu? Při tomto matchupu je to teda v prospech toho quest šamana. Uh-huh. A je to přibližně 55. Takže 55 až 60 záleží od konkrétních line-upů, ale tam to může být i právě o tom startu, který Panda teda neměl nějak extra rychlej, nějaký evolve, který by zatlačil třeba ve čtvrtém kole. A nebyla by tam odpověď ze strany Faeliho, to se nepovedlo. To určitě potěší, ale právě síla tohto balíku je v té obrovské value z toho splněného questu. Z toho Hero Poweru. Čiže toto sú presne tie kola, kedy by teraz sa mala tá výhoda pre Pandepla začať budovať postupne. Nie je to naozaj matchup, v ktorom by ten šaman zrazu za jedno kolo zabil toho oponenta, dal mu za 40 zvoma bladlastami alebo niečo podobné. Je to úplne iný typ matchupu väčšinou. Samozrejme, ako si spomínal, môže zastať, že ten nástup bude dobrý na začiatku a podarí sa tam dať nejakých kapa zajíčkov s Evolvom. Ale nie je to, na čo sa spolíha ten šaman. No, tak Faeli teďka složil jenom do Defendera a plus vyklíroval to nabafovaného Sludge Slurpera právě přes Lucky, který dává taunt. No a Panda vypadá, že už tahá první zajíčky a bude přeměňovat na Murloky. Může být. Vypadá, že už to bere tam teda Reborn, Murmie. Panda se tady může prolíznout, nebo už jsme viděli oba Sludge Slurpery, nejsem si jistý, jestli tam pomůže. A právě pro ten prolis Pandovi, ten jeden z Murloků, který líže samozřejmě dva další Murloky z balíčku. Murlok Tasty Finn. A následně potom samozřejmě by mu určitě pomohlo, kdyby dostal nějakých naozaj dobrých lakijov, ale já se obávám, že obidva Sludge neboli zahrní. Nejsem si jistý. Dostal si ma, přiznám se.
netrekoval jsem toto. Každopádně Panda tady zvolil tuhle play, přestože ví, že File hraje Nzota a nešetří si tady ty mudločky. Prostě využil to teďka, chce ukázat nějaký tlak, že jo. Já si myslím, že to, zahrál aj kvůli tomu, že hrá File Nzota, protože toto je o jeden taunt méně po zahrátí Nzota. Je to tak, právě jak říkáš. To je ten point, který tady byl pro to nejdůležitější. No toto bude dobré clear cez Warpaty a my sa dozvieme, či teda tam ešte ten Slush Slurper tam je. A Panda by asi už chtěl hledat nějaký ten Evolve a teď, když viděl první clear, i když ve fále hodeku jich je spousta. Myslím si, že 6, jestli se nepletu, takže těch odpovědí tam bude dost a dost. Ano, dvakrát Playkofra dokonce, dvakrát Brawl a dvakrát Warpath. I Virvin právě v kombinaci třeba s Playkofra může clearovat. Panda musí opět stavět board. Samozřejmě, jak si vzpomínal, tý value tam je spoustu právě z toho splněného questu. A Panda tady ty laky bude moc neustále točit. A taky... zasa, tento board vyzerá relativně nevinně, ale já si myslím, že File s tím bude muset něco robiť. Nehovorím, že musí zahrať rovno Brawl, aj keď má na ruke 2, myslím si, že může možno zkusit toho Dynamatica, který by si mal poradit s většinou toho boardu. Následně ještě má stále tu zbraň nasadenou File. Takže zkrátka jenom prostě Doktor Boom asi složit... Aj to je možnost, len tým sa možno otvára tak trochu možnosti zasa... Vyhrá Tankrárem. Ne, tak bude to Boom, keď je Tankrára, bude ještě teda hledám Umy. Tak další armor samozřejmě může tady vytradovat tento tém, aby Panda neměl více a více těch lakyů. Tak teďka dva spely. Bude tam nějaký Stormbringer. Stormbringer alebo Evolve, zháňáme asi. Na to. Farsight, může být další prolis, jedna karta se zlevní o 3. Dáme se naprvé nějakého Battlecry Miniona. Sludge Slurper. Je tam další Sludge Slurper, no. Je ten Marsh Drake. Až taky dobrý, samonuť dvoch Snakeov asi nie je to, že bych chcel. Keďže samozrejme... By asi úplne nevyužíval. Samozrejme, aj na toto sa vzťahuje tá Hero Power, že oponentovi by spavnil dvoch snakeov, nielen jedného. No chýba mu stále nejaký ten Mutate aspoň, keď už nie Evolve. Ja jenom tady doplním, Panda práve tam nehraje Stormbringer, ani ten Mutate, hraje tam jenom Evolve v tom balíčku. Pardon, ospravedlňujem sa, áno, je to verzia bez Mutateov. Je to tak. Panda zvolil, máme tam Bulldozer teďka. To bol pekný Evolve cez Luckyho teda. Takže vlastně tu mutaci našel v podobě tohohle Luckyho, takže nakonec si zase tak tolik se nesplet. No a asi možná čas na první Brawl? Samozřejmě File tady přemýšlí, jak moc to potřebuje právě šetřit, kolik těch boardů tady dokáže Panda Apple vytvořit, toť otázkou. Ty cleary taky můžou samozřejmě dojít a pak to tempo na tom boardu může rozhodnout a tady by ani File ho nemuselo zachránit právě, no teď už mnohem víc životů, skoro 60. Bude to přibývat, tady Brawl, takže pojďme pro malý RNG, jestli tady padne Pandovi Bulldozer, možná malinká nápověda, protože by měl jít do finále, Bulldozer tam není, je tam jedna jednička, tohle se Pandovi nelíbilo, vyplazený jazyk, ale tak nemohl úplně čekat. Tady padla ta ne, ale tak RNG by hrálo pro něj a to právě může rozhodovat tyhle ty velké hry. Tak opět další Luckyové mamuté, tak co tam máme? Máme tam Ethereal Luckyho. Další spely. Ano, a máme tam toho, čo dává Rush, jak sa nemýlim. Je to tak, Rush Lucky. No ale potrebuje sa najprv Panda Apple zbaviť nejakých kariet z ruky. Naozaj tá value je tak obrovská, že on je v situácii, kde potrebuje hrať a zahadzovať tie karty, lebo ináč má v kuse plnú ruku. A druhá plejaka modlokou. A Hex, kdyby třeba vyřešil právě dalšího Cartoon Defendera, tak už zase ten Nzot není tak silný. Musí ještě zahrát jednu kartu, aby se neoverdrolo další kolo a pojde za 3. Už kúše do armoru, sice iba za 3, čo pri 60 životoch armoru dokopy nie je veľa. Ale niekde začať treba. No a dočkali jsme se konečně těch dlouhých her, mamute. Áno, áno. Já si to vyhutnávám a jsem vděčný Panda Applovi, teda, že takto na sklonku svojej kariéry nám připravuje naozaj obrovskou show. Viděli jsme, že se víta s okolicemi divákmi, máva, užívá si tu svoju tretiu účast na pódiu na tomto turnaji.
Bylo teďka krásně vidět, jak si otíral ruku od potu, protože ta nervozita tam musí být opravdu velká. Myš Klouže, ty nervy pracují samozřejmě, určitě na pódiu jsou jeho fanoušci velice nervózní, Fajli ho, uvidíme, kdo vyhraje. Pojďte trošičku tyhle hráče zase namotivovat nějakým potleskem, pojďme jim dát tu energii, protože tu teďka potřebují, hlavně od vás, od fanoušků, bez nich by tady ty hráči takhle krásně nehráli, takovýhle pleje tady představujou. Využití samozřejmě Hero Poweru tady od Fajliho, ještě složení jako je to v Pain a další prolizy tam. A přiblížení se třeba k tomu Fatiku, ale my vidíme Archivist Elysianu. Je to naozaj taká War of Attrition, jako to někteří nazývají, je to taká, ako to nazvať? Vojna opotrebenia. je to prostě o tom, koľko odpovedí Pandepl vyťahne z Fajliho. A či Fajli mu dojdu teda finálne tie odpovede, skôr ako dojde Pandeplovi nejaké palivo. A vidím, že Pandepl má stále plný hand. Vôbec to nejak neutícha a už je jeden brawl preč. Ostáva ešte jeden brawl a dve pliagy. Čo sa nám veľmi ľahko trackuje, keďže ich má všetky Fajli na ruke. Mm-hmm. Ale znamená to, že my sme nevideli ešte ani jeden Evolve od Pandepla. A to znamená, že sa mu podarilo vytiahnuť nejaký pekný clear bez toho, aby musel zahodiť Evolve. Další teda vytvoření velkého boardu od Pandy a opět Fajli musí hodně přemýšlet, jestli se mu tady vyplatí další clear. Může využít ty warpáty teďka? To jsem právě zapovedal, že toto možno bude, nebude muset využít ani brawl, ani pliagu. Možno postačí a warpáty. Ty jsi tady ještě mluvil o tom palivu, no když mu dojde tady Pandovi, tak pořád je v balíčku Shadrvok, který kompletně tu ruku naplní. Ano, přesně tak, to je perpetuálna value toto. Otázka je, ak teraz zahrá Fajli Warpathy, on, ak sa nemýlim, už jedný hral. Nemýlíš sa. Prosím? Nemýlíš sa. OK, konečne raz. A ak zahrájete druhé, tak mu ostane už iba jeden Whirlwind, alebo Hero Power potenciálna, ktorá je random samozrejme, na to, aby spúšťal tie pliagy, ktoré má na ruke. Čiže možno s tým Warpathom nebude až tak neopatrný, protože si ho bude chcieť nechať. Je to tady vidět, Fajli opravdu to potřebuje šetřit. Těch bodů tam bude ještě mnoho. Tady přichází rovnou z jedničky Hex, jak jsem říkal. Ten Hex byl připravený právě z toho Discoveru a tady nebude dávat teda Enzot tyhle ty Defendry, protože oba byly vyřešeny. Viděli jsme to už při tom prvom play, keď byl Pandapol ochotný dať Plague of Murlocs, aby se zbavil prvého. Presne, ako to správne zhodnotil, že ten druhý Hex tam bol presne na to zobraný. A ja pozerám, aké ešte Dead Rattle Miniony má Fajli v balíku. Je tam Hakar, je tam Snip Snap. A myslím si, že to je všetko. Mm. No? Je to tak. Čo neznamená, že to je málo, samozrejme. Aj keď ten Hakar, neviem, či je úplne rozhodujúci v tomto, pretože Pandepl sa nespolieha na nejaké na nejaké vyťahanie sa, ale aby sa to náhodou nestalo. Preto na tých kariet už nemá veľa v deku, videli sme, že to bolo 6, už je to iba 5. Tak vytažení MC Tech a tam Panda trošičku pokývnul rukou, že v pohodě, může být, tohle mi tak nevadí. On tam totiž ví, že tam je ten Shadrvok ještě. To bylo to, proč tady právě kýval tou rukou, protože toho se hodně bál, mohlo to tady přijít. Hacklebot, velice pěkný tech, Fajli s ním čekal a nakonec to nevyšlo úplně podle jeho očekávání. Len toto už jsou tě kola, kde by Pandepl mal začať vyvíjať nejaký tlak, pretože naozaj Pandepl sa nechce dostať do toho štádia, že bude fatignutý a prehrá na fatig. Uh-huh. A ešte nejak zakárovan, samozrejme. No, tu vidíme, že nabíja si toho spomínaného Shadrvoka. A ukrajuje samozrejme i nejaký ty životy Fajlemu, ktorý bol ešte pred chvilkou, pred pár kolí na 60 životech. Je to tak, už je iba na 40. Uh-huh. Jedna tretina dole. Dobrá cesta pro vítězství. Ta cesta je ještě dlouhá pro Pandu, ale... Ono většinou, keď chcete někomu zobrať druhé dvě tretiny životů, najprv musíte mu zobrať tu prvou tretinu. Tak to bývá v týchto hrách většinou. To asi nebyl úplně ten mech, kterého Fajli hledal, ale tak stále. Je to karta, která ještě začias Vanilla Hearthstoneu zahrávala v agresivních balíčkoch, takže... Mm-hmm. Starí harcovníci, ako napríklad Fajli a Pandepl si určite spomínajú na Harvest Golema ako veľmi kvalitnú kartu. No a nebo jeden z našich kolegů na pódiu,
Checkout určitě taktéž vzpomíná na tyto časy. Někteří hráči vzpomínají, že zlaté časy. No ale podle toho, kolik je tady diváků, tak Hearthstone určitě nekončí. Ne, naozaj diváci nám přišli povedať, že táto hra je stále v ich mysliach a srdciach. Za čo sme veľmi vďační. Tak tenhle Deadpool nic nedělá, protože je spojen s Battlecryem. No a teď přichází na ruku Pandy Shudderwalk. Pandepl stále hledá ten Evolve. Z posledních troch kariet jsou dva Evolvy. To je neuvěřitelná smula pre Pandepla, ale o tom to je tam ta šanca, že to budou posledné karty a bohužel pre Pandepla se to stalo. Nevadí, ďalej si nabíja Shudderwalka. Život mi je na to dobré, čiže ten fatigue pár kvůl znesie. Nebude tak to pro ty další spely. Možno objaví tu nějaký Evolve možno? Mutate, Lava Burst, samozřejmě 5 damage navíc. Ten lava a další burst. Lava Burst. To už je 10. Přesně tak. To jsme nečekali. Pyroblast s overloadem, ale za 6 many. No. A tady dává tu velkou 7-7 a ukazuje... Já už si tady proto chci jít zkrátka, už mě to nebaví se tady dále tahat o tu hru. Konečně Fale vytáhni další ten clear. To se tady snaží celou dobu. No, já se bojím, že Fajli bude akorát takovou chvíli vyťahovat hackera. No, Fajli musí dávat pozor, ale teďka na Bloodlusty například, který by tam mohly být klidně dva. Ano. To musí si být vědomí toho, že tam mohl být minimálně jeden Bloodlust toho. Okay, then. Ale naozaj, nie je toto úplně... Nie je to dobrý čas zahrať hackera. Je tam ta 7-7 komár, ktorého sa treba zbaviť nejako. Toto asi nie je čas na hackera. A Panda si tam jde nějakou muziku. A nebo slyší ty vibrace, které slyšíme taky. Panda je v zóně. Vidíte, že zvolil samozřejmě tu taktiku spíš než pořádný koncentrace. Spíš si to úplně nepřiznávat, že je v takhle těžké situaci, která teďka je. Už ten tlak je hodně velký, je na Pandu asi od začátku. A ten už říkal, že top 8 je pro něj velký úspěch, ale... Přesně, já si myslím, že možno právě pre Pandu to nie je až tak velký tlak. Mm-hmm. A uvidíme prvou pliagu. OK, možná tady Panda už konečně vytahuje právě ten clear, který chtěl dlouho vidět. A armory pro Fajli ho navíc. No, protože Fajli si vědomí toho, že ten Evolve s dvoma... Vidíme, že ten Evolve s dvoma jednotkovými minionmi na stole může dopadnout všelijak. A pojďme na to. Tohle to je play, která ukazuje, že ten Evolve přijde. Já nechcem privolávat nešťastě a naštěstí jsem ho neprivolal. Tu Sengin a samozřejmě je tam i Henge. Jsou tam i další karty, právě ta asi nejlepší z nich je Thunderhead. Dále je tady Spellbreaker, Totem, Cruncher, poté Kobold. Geomancer, který může právě pomáhat a pomohl teďka ano, dalšímu damage navíc. Panda to velmi dobře spočítal, že ten Lava Burst už lepší jako za 6 nebude. Mikromumie, která právě může aspoň samojit do miniony a po brawlu například. I když to není tak důležité samozřejmě při tom, jakou hero power teďka Fajli má. Jo. A zase další takový starý minion, Sengin Shieldmaster, tak též pamětníci můžou vzpomínat. Panda chtěl pozdravit, asi už konečně hraj, vytáhni ten brawl, ani nemusel. Fajli ho tam hází. No tak. Len Pandepl bohužel je v trošku nezavedené situaci, protože ještě tam má jeden Evolve a na to má Fajli ještě stále tu druhou pliagu. A tak tady se podíváme, co hráči mezi sebou mají. Už jsem ti dal. No to se docela bojím. Už jsem ti dal 30 damage napísal. Fajli se jenom tak podívá a jde odepsat, no tak to snad ne. Semifinále MČR. Kluci si tady dopisujou. Ale tak se mi to páčí. Může být? Je vidět uvolněná atmosféra mezi těma dva. Kým je to v rámci kamarádské konverzácie. Přišli si to užít? Přesně tak. Ale o tom sú tieto veľké LAN akcie. Prísť, stretnúť sa s tými ľuďmi osobne, potriasť si rukou, povedať si nejaké slova, nejaké novinky, zažartovať si trochu pri tých hrách, prečo nie? No hlavne, že sme nevideli nejaký ty slova teďka v tom chatu, to som sa docela obával, pretože Panda je veľmi známý mímer a troll český scény, docela v poslední době snaží sa vyrovnať samozrejme Pardubovi a docela sa mu to daří, musím říct.
ale treba uznať, že naozaj na týchto akciách sú všetci hráči, kamaráti, aspoň sa tak zdalo, samozrejme, nevieme, čo sa v pozadí hlav odohráva, ale za mňa naozaj atmosféra vynikajúca, či už medzi hráčmi, alebo medzi divákmi. Přesně tak, to samozřejmě. Alebo mezi kástermi. To samozřejmě doplňuje i kšiltovka a jak se tady všichni mají rádi, my casters great again. Pando. Ty jsi chtěl podepsat tričko v backstage a uvidíme, co s tím uděláme. Tak, ale pojďme do hry, teďka jsme viděli Snip Snapa, přišly tam ty dva trojky, další a Wolf, no je tady Pando. No zahraj ho na prázdno teďka, klidně můžeš, no. Tak vyhození karty a teď pojďme doplnit celou ruku. Panda opodjel lehce. Tak vypadnej svazpa navíc aktivní totiž teďka budou. Zabití vlastního miliona a nahození 1,4 miliona zpátky na ruku. Prolis do fatíku, ten bude psát dvakrát. Ale mucha trafila správně jeden výstřel. Teď by potřeboval Panda nejlíp úplně všechny ty střely trefit. Další fatík, minus 2 a Sludge Trooper generace, Life Drinker tady dává damage, Former Champ. Další Life Drinker, je to opravdu hodně tady toho všechno a ruka už je naplněna. Mutate tady padnul na ruku dokonce. No, to ještě může být, To ještě může být mutácia. Rana si Brute Mother. To může být mutácia na toho Shadrooka. Přijít sem zvědav, on samozřejmě je si vědom tady, ooo. Kalegos, no a už jenom 10 životů. A ještě jeden board tady určitě bude vytvořen velký. Ale je tady odpověď podobně samozřejmě Virvindu plus Plague of Wrath a potom ještě máme furt ty Warpáty. No a Panda tady má ještě schovaný ten jeden Lava Burst. Potřebuje ještě nějak dostat 5 damage, ale ako? Ako? Naozaj bohužiaľ nafatigoval sa veľmi slušne cez tých inžinierov. No má tady práve toho Spellshiftera, ktorý má... Nie Spellshiftera, predtým sme videli inú kartu, ktorú tam má. Má kartu, ktorá mu diskarduje najdražšiu kartu z ruky a potom deadrattle, že si tú kartu potiahne dvakrát. A jeho najdražšia karta na ruke je momentálne Lava Burst. On si môže schovať do Expired Merchanta Lava Burst a ak si ho vie nejak zabiť, tak vie dostať dva Lava Bursty. Ako si ho zabiť? Samozrejme, pak tam môže byť i tá kombinácia přes toho Spellshiftera. No, tady Panda musí rozmýšlet, protože tam má karty opravdu, které nejsou ani v tom decklistu a může tady vytvořit nějakou tu taktiku, jak tady ukončit Fileho, ale máme tady ještě Discover Spell, pozor. Plus 3. To je skoro. To je... A tohle to nevyšlo. Stále to nie je... Ale... Stále to nie je hrozné. Tak nakonec proto nejde to, co jsi říkal ty. Zapíše tadyhle Fily mu na jeden život pouhej. Na zdraví. A přijde fatik. GG. Ty jsi to viděl, ten Lethal, nádherně. Viděl, ale akorát, nevím, či jsem akorát kýchal vtedy, musel jsem za dole sluchatka. Takže je to pravda vlastně, No, čili Jalapeno se ujímá vedení 1-0. My jsme to trošičku mysleli, samozřejmě koukali jsme tady na ty karty vlastně, co dělají, jestli tady je možnost to nějak vymyslet. Bylo toho opravdu spousty a Jalapeno to objevil. Nebo, jestli chcete, Panda Apple. A ujímá se vedení 1-0, takže tým Eklo teďka pořádně fandí. Ako jsme spomínali, je to výhra, kterou potřeboval. Je to výhra, kterou mal vyhrať. Ten matchup bol v jeho prospech a podarilo sa favoritovi, teda tomu favoritovi balíku sa podarilo poraziť to, čo mal kantrovať. Čo príde zo strany Fileyho? Proti šamanovi, bude to jeho agro šaman? No už jsme tady viděli, že Fily kantroval právě stejným dekem, šel proto pade na pade, tak uvidíme. Možná to procento je trošičku jinčí, jsou to rozdělení deky, ale my už vidíme samotného druida od Fileyho. A to je proto. To je velice oblíbený matchup právě na ledru teďka, tyhle deky se hodně potkávají. Řekl bych, že dokonce právě tenhle ten quest šaman je úplně nejhranější aktuálně. Ale druid samozřejmě nezaostává, tak též ho hodně lidí využívá, právě jeho kvalitám, jeho konzistenci. Uvidíme, jak tady pomůže Fily mu otočit tenhle duel. No, Panda by tady potřeboval nějaký rychlej start, vytvořit board,
třeba zatlačit, doufat i v to, že Fajli úplně nepotáhne, když vidíme, že je na kojně, navíc je tam ten merchant, takže ta value na začátku je velká pro Fajliho. No a Panda tak též nemá úplně špatný začátek, hnedka začal právě questem, může dávat slurpera plus Luckyho, který vypadne. Bude taky záviset, ale teď už bude asi chtít ty evolvy o dost dřív právě v tomhle matchupu. V tomto matchupu jsou velmi, velmi důležité evolvy. Přesně jako jsme to včera vzpomínali, toto je matchup, kde se potřebuje ten druid dostať na prevahu na borde. A keď sa to nepodarí, keď naozaj je tam nejaký skorý evolve a tú prevahu obrovskú získa práve šaman, tak ten druid sa toho nemá veľmi ako zbaviť veľmi často. Takže áno, ak dokáže veľmi skoro vyelovať veľmi dobrú armádu, tak to môže byť rozhodujúci moment, ako sme to už videli niekoľkokrát. Bude fále teďka pro toho merchanta s tým innervatem? Nebo pošetří ešte? My sme videli v minulých zápasech, že on je takový vlastně, nechává si ty playe, není ukvapený, hodně přemýšlí nad těma kolama dopředu, samozřejmě některý hráč ne, ale tady u Fajliho to je mnohonásobně, ale nakonec pro tuhle tu play jde. Má i ten bounce, čo je, čo je důležité, protože s tím ochrání toho merchanta. Ale... Ne, tam není osa, tam je boxlosher, takže to nejde teďka vytradovat. A navíc je overload, ano, ano. No ale Cable Reta to určitě teďka chtěl vidět něco, co bude moc zahrát. No ale merchant tam zůstane a pouze jeden damage a ten začátek je opravdu tady hodně pro Fajliho. No ta ruka Pandepla vyzerala velmi dobře a stále to ještě může velmi dobře dopadnout pro Pandepla. Má ještě před sebou nějaké dva drovy, které ho můžu posunout dále. Teď má samozřejmě Fajli jednoduché kolo, má ten čas si tam zapsat všechny karty, které tady Panda dával. Zkouší ještě tady samozřejmě trošičku blafovat, že by hrál kartu, ale Panda si tady v klidu odepisuje na zprávy fanoušků. Dává nějaký instastoryčka. A vůbec netrekuje. Vůbec ho to vlastně nezajímá, co tady Fajli se snaží nablafovat. Tak vytradování toho Luckyho. Vždycky správně samozřejmě, když tam Lucky není u šamana. Právě jak už jsme říkali, v kombinaci s Weaponize Waspou. Tak pro Liz. No, formerčem na ruce, ten taky je samozřejmě další value pro Pandu. Jste o tom vlastně celou dobu mluvil. My jsme se bavili o tom, že Warrior v tom minulém zápase měl sice hodně clearů, ale opravdu tý value, co tady může přes ten quest vytvořit ten šaman, je tak moc, že to nedokáže ani kontrolní Warrior. Takovýhle deck to nedokáže zastavit. Hlavně ten kontrolní Warrior nechává strašně veľa času tomu šamanovi, aby si vybudoval šadrovoka gigantického. A vidíme, že přišel šadrovok a šadrovok sám dal skoro 20 damage. Plus karty na ruku, plus board, čiže to je naozaj silná kombinácia. No toto bude pre Pandepla taká bitka do kopca, ako sa hovorí. Tady to navíc pekne Fajli mu prišlo, plní už si quest. Má tam toho Surgera. To vypadá velice dobře tady ten začátek. Ten začátek je určitě pro Fajliho. Bylo to pomalý. Zase tady nevidí Panda a nějaký ten rychlej start, který jsme tady vzpomínali zase o tom, že by tady mohl přijít ten evolv do zajíčku třeba rychle vytvořit právě hodně rychlej tlak, právě to kolo před questem, zapsat hodně damage a pak už by se to samozřejmě dělalo lehčí. Ten lethal, kdy máte splněný quest, můžete zahrát toho komára, můžete zahrát třeba Luckyho, který damageuje a už se to hraje samozřejmě jednodušeji. No toto stále sa Pandepl nevie zbaviť obidvoch merchantov, len jedného, jeden ostáva. Tak bafnutí využití Luckyho, samozrejme i kvôli plnení questu. Prišiel Starfire, mení niečo ten Starfire? Dokáže sa tým zbaviť aj Flash Shapera, aj totemu naraz. Čo si myslím, že nie je úplne zlé. Na druhou stranu zbaví sa tým jedného z veľmi malá board clearov, ktoré má ten balík k dispozícii. Teraz je otázka, Fajli si hovorí. Oplatí sa mi tá value, zbavím sa Flash Shapera a totemu, ale zbavím sa jedného z clearov a dám tým pádom Pandeplovi signál, choď pre ten evolve. Alebo Pandepl evolve nemá a tým, že to teraz zahrám, tak si vyhrám celú hru. On proto jde. Ja dokonce si myslím, že to je práve i kvôli tomu Defenderovi. Môže byť. Přesně přichází a zvolil tady, že si chce ušetřit toho merchanta na místo kompletního board clearu.
a pokračujeme dál. Stále nesplněný quest, takže Panda potřebuje přikládat ty battle kráje. Sludge Slurper už v ruce Pandy, kouká, kolik má karet, čekuje. O Sludge Slurpera se obávám, že si podrží, až tím nesplní quest. Tohle je solidní two-drop. To je jeden z nejlepších ve hře. To je... Dolvír se na nás přišel podívat. No a teraz přijde ten Slurper. Tak dva větší Luckyové. Takže to jsou ty dvě mutace, které tam sice nejsou, ale teď už tady můžou být. Stále má toho former championa, teda former champa na ruke, který se dá velmi pěkně mutatovat, alebo teda Luckyovat. Alebo půjde... OK, to je zaujímavé. Fúha. Wow. Nehrál zatiaľ žiadny spell toto kolo. Už ani nezahraje a evoluuje se dál 3-1, nakonec do 2-2. Som trochu prekvapený, že si nenechal aspoň toho jedného, ale je si vedomý toho, že je preč jeden Starf. Bože, ja si vždy myslím, ktorý je Starf, to je Starfall. Starfall, bože, zapíšem si to asi. Ale je tam stále swipe, no. Je tam swipe, otázku je, ale tady asi možná rozmýšlí tu kartu, která přišla z vršku Nourish. Jestli nechce se dostat na tu vysokou manu, samozřejmě v tom průběhu hry by to mohlo pro něj znamenat větší value, než právě teď volit board clear. Navíc ví, že Pandaple tady nemá šanci nějakým způsobem mít třeba Bloodlust, který by ho mohl zabíjet, nebo ho setupnout na nějaký HPčka, který by už pro něj nebyly přijatelný. Takže proč by tady nemohl? Může. Evolvu za těž nemusí velmi bát, protože evolvovat jednokostové věci je vždy riskantné, jako jsme už viděli několikrát na tomto turnaji. A klírování a samozřejmě nezahrání Vorty Expedice, protože Merchant dále prolízává tím dekem. Stále tam není žádný spell, který by se dal zahrát s tím arcimágom. Přijde Slosher do toho Slurpera. Možná, že si ještě právě využije přes ten quest double buff a rovnou bude moct být zahraný. Tak přesně, jak říkáme, Boxlosher přichází a nejspíš rovnou i play Sludge Slurpera nabuffovaného na 6-5 staty. Další dva Luckyové do ruky Pandy a je tam Kobold Lucky a Titanic. Titanic Lucky, přesně, Taunt a Damage Lucky. Teda si všimni, jak jsem se vyvaroval zlého vtipu a nepovedal jsem, že Titanic Lucky je ten, co zapotápa. Teď už jsem tam ale hodil, ten Duke. Fuck. Ups, to máme povolené hory na streame? Ne. Tak jsou níže. Už pojďme zpátky do hry zase radši. Tak zase více možností tady ze strany Faleho, zamyšlený pohled. 8 karet na ruce, takže ten Nourish by mohl přijít jako první opět. Může si tady říct i, že ten Surger teďka k využití třeba s Haulem, nebo jestli bude teda chtít Merchanta ještě využívat do dalšího draw, ale to už asi pro něj není tak důležité teďka v tomhle případě. No, Fale si tady nechá rozmyslet na tohle kolo. Určitě, toto je přesně ten moment, kde veľa lidí sa pýta, naozaj musí tak dlho premýšľať, prečo to roupuje, prečo vždy hráš, keď je roup. A veľa hráčov vám povie presne vždy tú istú vec, keď mám ten čas na rozmyslenie, prečo by som ho nevyužil. Presne tak, tady už je potreba opravdu sa zamýšľať na každou play. Vyhrie Vargota, takže board je pryč. No a tu sme v tej situácii, kam sme sa vždy chceli dostať, a teda na strane druida, že druid má board a šaman nemá. Fale si tady nabiehl trošičku do MC-techa, ale panda ho nemá. Takže to bude takhle trackovat. Samozřejmě mohl by vzít pit trojku například s Rushem a vytradovat dalšího Surgera. Tak, teďka ten Lucky přichází. No, jsou to zložité situace, jenom pro obi dvou hráčů. Ten elementál teďka nestačí bohužel pro Pandu, ale stejně přichází i Lucky. No a dochází tady konečně možná, samozřejmě dobře pro Fileyho, že dochází trošičku palivo tady Pandovi. Tu může přijít například swipe do facey,
respektive najprv možno Nuriš, 3, 4, 5, 6, môže zahrať Nuriš, ak sa nemýlim. A po Nuriši swipe do fejsy, dotradovanie jedného a ďalších 5 do fejsu. Dal by Pandeplu na 15, stále má 5 jednotku na borde. To je pár dobře a přesně tohle fály, proto tady jde. Přichází mu ještě teda a Innervate, Vrat a Pyromancer. Opravdu tam je. Ano, pozeral jsem se do toho decklistu. Trošičku mě taky překvapil, ale má ho tady samozřejmě fály právě proti agrodekům. Ale zase raz to zameraně fály skôr proti agrodekům. Hmm. Tady byla jasná volba asi proti tomu šamanovi, přesně ten Pyromancer zase vylepšuje ten matchup. Panda rovnou tady nepřemýšlí, hází 1-1 a 2-5-5 staty. No, čo sa tam dá vymyslieť? Teraz má toľko karet na ruke Faeli, že naozaj z tohto nejak sa zorientovať, alebo v tomto sa zorientovať. No, plná ruka u Faeliho a... Má iba jeden Innervate, že? Mhm. Lebo keby mal dva Innervatey, tak by mal letal. So Zephyrisom a Pyroblastom. Ale nemá dva Innervatey, takže je to bezpredmetné. No ale tady je ten, ta věc, že Zephyrus by musel být zahrán a on nepočítá s rukou. Tudíž by tam byl problém. Ale jak by byl oponent na 10 životech, tak by mu Pyroblast mal ponuknout, tak či onak. No, nejsem si teda jist, ale nebudu oponovat určitě. Pojďme dál, co tady Faeli říká. Na tohle kolo, Druid of the Claw, vítaná karta právě z Sworty Expedice, navíc k tomu Innervate. A Zephyrus nabízí Savage Roar, no a počkat. Tohle bude lítl. Je to přesně, jak říkají Hearthstoneáci, exact lítl. A Faeli vyrovnává na 1-1. Tenhle zápas, jak jsme říkali, může být hodně dlouhý. No, tak to jsem na tým nerozumšel, přiznám, že Savage Roar mi úplně vypadl. No, tam mu samozřejmě pomohla ta 4-6 s Chargem v tu chvíli, takže to rozhodlo tuhle tu hru 1-1, tam akorát Panda hezky zatleskal. No a půjdeme dál, tenhle duel opravdu bude hodně, hodně dlouhý, bych řekl ještě. Bude, ale zároveň bude v celku ťažký pre Pandepla, protože Pandepl teraz předpokládám, že zobrie toho prísta, který mu stal nezabanovaný, kterým by mal toho druida teoreticky porazit, je to silný counter na toho druida. Víme, ten samozřejmě musí potáhnout ten začátek, ale u prísta tomu bývá, že většinou potáhne, taková rička tam je. Přesně. A potom ale ostává Faeli mu šaman, ten agro šaman, který by teoreticky mal porazit aj prísta, aj Pandeplovho druida možno. No, bude to zajímavé pro Pandeplova. A dámy a pánové, pojďme teda do třetího duelu. Samsung Mature v mobilní hra, konkrétně druhého semifinále, kdy ve finále už čeká Valdaboy. A buď na svého spoluhráče z týmu Moves Faelio, anebo na Pandu z týmu Eklo, druhého nejstaršího hráče tohohle turnaje. Kdo to bude, se dozvíme za několik desítek minut. Panda teda volí, jak jsme říkali, toho combo prísta. Ten začátek může být, je tam Lightwardenka, je tam Power Rod Shield, navíc tady může přejít na buffování přes Sidekicka v těch prvních kolech, kdy úplně nemá Faeli ty odpovědi, samozřejmě nějaký rad tam může přijít, snížit ty HPčka, ale očekávám, že tohle to Panda vidí rád. Navíc na straně Faeliho není coina, to je první hodně důležitý moment a teďka by Faeli potřeboval ten Innervate, uvidíme, jestli ho dokáže potáhnout, no je tam Kun, je tam Merchant tedy. Takže tady trošičku smutný pohled od Faeliho. No toto může být problém pro Faeliho, protože Pandepl tam vie dať Lightwardenu, vie na ňu zavesiť Powered Shield a Beaming Sidekicka. No rovnou proto jde, aby obehrával i vrat, protože to ano. By tady klidně Faeli mohl obětovat ten, určitě, to jedno kolo s tím plestem. A může z toho velmi lehko spravit klidně 6-6, která to Faeliho prostě ubije. Faeli pokýval jenom hlavou. Ho nechtěl vidět. Ne, toto rozhodně Faeli nechtěl. No a neuvidíme tady náhodou tu rychlou play, že by tady šel ten shield s Innerfirem? Ne, teďka přichází Tolvír, takže tam může přijít i přes nabuffování samozřejmě přes toho
ritualistů, nebo respektive vyhýlování na toho ritualistu a právě nabafování Lightwardenky. Konečně ten merchant může na board, potahuje další karty. No a tak keby chce, wow. No a kdyby bylo 5 many, ale tohle určitě může být. No jasně, to se nabafuje si, nabafuje určitě. Si Vardenu. Je to tak. Zabije možno merchant, ale možno půjde face rovno, ne? Rozhodl se pro ty karty právě, no. Ano. No ale start se povedl, my jsme to tady říkali na začátku, že ten bude potřeba. Navíc rovnou buffuje, vůbec se toho tady nebojí panda, toho ritualistu. A kdyby došly karty, už je tam i klerička. Co s tímhle fále chce dělat? No. Tohle může být hodně svížnej zápas. Má Lottieho, který se vie zbavit aspoň jedného miniona, keď splní quest samozřejmě, lenže do splnění questu mu ještě chýba. A zo pár kol. Konkrétně toto a ještě jedno. Toho by tam asi teďka mohl setupnout do právě... Může, teoreticky, ale bude to riskovat kvůli nějakému pyromancerovi? Právě no, toho fále. No, vidíme ten pohled, tohle je prostě nic moc. No na druhou stranu něco vyhrát mal, no. To je priest file, nepřišel na něj ban. Teď se snaž. Worthy expedice tady využita. Starfall samozřejmě mohl by se hodit, ale už nemusí samozřejmě v těch kolech dosáhnout na toho velkého miniona a... Stále je to asi to nejlepší, co doma máme, bych som povedal. Tak je tam samozřejmě oáza do healu, ale ta už nemusí znamená znít. Navíc Crystal Merchant, který prolízne dále. Ještě ten Silence se objavil. Ale quest teprve na 3 ze 4 a panda ano. Může přikládat. Navíc další karta a další nabuffování Lightwardenky, další Inner Fire. Ten by klidně taky mohl jít teď určitě, už určitě na ten damage, to je jasný tlak. Inner Fire půjde, toto je za veľa. A přesně jako si byla Fire, potřebuje ještě jedno kolo, aby splnil quest. No. Toto je ta velká slabina toho druida, že on potřebuje splnit quest za každou cenu, čo najskôr. Ako náhle quest plní až v 5. kole, čiže až 6. kole začíná hrať, je to pre neho moc pomalé a veľa týchto balíkov, špeciálne tento priest ho dokážu proste rozsekať. A panda už si tady pumpuje, protože ví, že tuhle situaci nemá fail, jak vyřešit. Přichází ten Starfall. A dokonce vyhození toho Defendera. No, my vidíme, ale my vidíme Silence, přesně tak. Silence alebo Inner Fire. A kdyby náhodou, tak je tam ještě Circle, který by potahoval dále a dále pandu. Panda se dostává do vedení 2-1 a vidíme ty emoce, to přesně chceme vidět, je to tady. Panda je hodně nahypovaný, tomu může pomoct i do té možná rozhodující hry. Co nás čeká, Mamute, od Faliho? Od Faliho nás čeká Shaman. Mutate token Agro Overload Evolve Shaman, který ale... Môže v pohode vyhrať, nemusí. Je to... Zrovna do tohto prísta je veľmi dobrý, ten šaman. Takže prísta by mal... Samozrejme, je to teória. Hej. Záleží, ako to dojde. Videli sme už tak strašne zlé drovy od toho šamana, že to nepomohlo ani to, že má teoretický návrh. Na druhú stranu mal by mať návrh celku výrazne, ten šaman, proti tomu prístovi. Ale videli sme už aj prípady, keď si ten príst potiahol tak strašne godlike, že proste vymazal toho šamana. Jak říkáš, Mogu, ale už je na ruce, takže dokonce Fáli ho samozřejmě kýpuje. Jak to bude dál? Nějaký ty zajíci, nějaký ten Evolve, trošičku sílu by mu teďka mohl poslat třeba Honzík z tribun, který to tahal opravdu pěkně, no a panda zase přemýšlí. Samozřejmě tenhle ten matchup je o dost vyrovnanější, než co jsme viděli předtím. Samozřejmě Fáli má se jak tady vypořádat s těma úvodníma malejma minionama. Přesně ty malý spely, jak se prolízávat. A navíc pandovi se nepovedl ten začátek tak úplně rychlej, respektive žádný se mu nepovedl v prvních dvou kolech, jenom pásne. A to nevidí rád. No to naozaj dáva Fáli mu šancu setupnúť si nejaký board, ktorým to bude vieť kontestiť a v konečnom dôsledku možno, nechcem predbiehať, ale uvidíme možno niekde v 4. kole Thunderheada, Coinuty, Voltaic Burza, takéto rôzne vyslovene Magoriny. Kluci si to hodně užívají, tenhle duel, a asi je čas zase vyzvat naše diváky na tribunách, aby tady hráčům zatleskali, protože předvádí opravdu nádherné pleje, je to opravdu dlouhý zápas, tohle to je potřeba tady ocenit. Panda tam dělá krabí ručičky teďka trošičku.
Tak ono. Spadl zlešení. Keď máš ruku v sadre, tak zase tak veľa sa s tou rukou robiť nedá. Robíš, čo môžeš. Keď môžeš robiť krába, robíš krába. Panda mi říkal, že práve spadl zlešení. Že si chtěl udělat vejšku. Chtěl ho sundat a jít na právnickou, ale nakonec se nepovedlo a mezi tím právě spadnul a tohle má právě teď s rukou. Znovu otírání samozřejmě ruky, spocené velice, teď už ty nervy jsou na pochodu. No když Panda vypadá, že si tam pustil nějakou pěknou rockovou muziku, jak má rád. No teraz úplně v pohodě si myslím, že Faeli může jít do toho Voltaic Burstu, Coina Mogu. Ne, nebude, nepůjde do toho. Ne, rozhodl se nejít do toho. Může tady udělat větší board právě. Já jsem myslel, že tím, že dostal ten mutate, že půjde Voltaic Burst, Coina Mogu a buchnutie do Acolity, aby si nepotiahol Pendable žiadne karty navyše a potom mutate na toho Flash Shapera. On Fale tady možná půjde podobnou play, co říkáš, nakonec ještě tady může právě s tím Moguem mít a já věřím, že půjde, určitě tady půjde. Máš pravdu, já jsem nešel, že mezičasom dostal a ne, vyzerá, že... Nakonec dá coinu, vykoinuje. Ale bez toho Voltaic Burstu. Chce si něco ušetřit právě kvůli Pyromancerovi, ten ale na ruce Pandy není. Ano, tak nakonec se mu to podarilo zahrať. Toto, 8-8. Toto může být problém. No to je problém. Na to nedosáhne ani Pyromancer. Obávám sa, že na toto v tomto štádiu nemá ten prísť odpoveď. Spomínali sme, že jediná možnosť tohto prísť ako hrať je už s nejakým vybudovaným boardom. No. Nemá charge, nemá rushe, nemá nejaký instantný removal, čiže... No, tá 8-8 je... No mamute, poďme si nalej čistýho vína, tohle to už bude ťažko tady Panda řešiť. 8-8 na boardu, žádný Pyromancer není na boardu, jak říkáš práve. Prísť je závislý na tom svém boardu, na tom veľkým damage práve třeba z Divine Spiritus, Inefire nebo z Topsy-Turvy. Generuje tady aspoň teda jednoho miniona. A šetří si životy určitě v tenhle ten moment, ale tady už může i od Fileho přijít. Soul of Murloc a připravený Bloodlust do příštího kola. Já si myslím, že přesně přijde ten Soul of Murloc, nebude se overloadovat, aby mohl další kolo dať Bloodlust a postará se o tom. Dovolím si tvrdit, že ještě poklíruje něco. Myslím si, že kludně si může dovolit klírnout tu 4-5. Nebo může vypočítat... No, ono by tady byla možnost lítlu samozřejmě, kterou Fale tady může určitě asi potřebuje klírovat 4-5, protože Circle of Healing a vyhýlování Blademastera do plných HPček plus dva Divine Spirity, které by mohly být na ruce Pandy právě s Topsitorovi nebo s Infirem, by tady mohly znamenat lítl a tady to, z toho si je Fale vědom, okamžitě tady traduje. No. A je tady jak tohle vyřešit? Předpokládám, že aj tu jedna dvojku asi trejdne. Může nechat, může samozřejmě rozmyslet, ale případně nějaké další karty. Navíc by to mohlo zajímat. Tomu prístovi nechceš nechat No a toto je GG. Přichází jenom Amet, přichází Klerik a tady asi nemusíme ani počítat. Fale říká, elementi tě zničí a Bloodlust okamžitě vyjede z ruky a... Je to stále je to dost. Je to o hodně víc než 23 a přesně toho je Fale si vědom, tohle nemůže misnout, určitě ne. Bloodlust přichází a Fale vyrovná na 2-2 a my jsme to předpokládali správně. Tohle bude dlouhý duel a rozhodne to až pátá hra. Tohle to je to v semifinále, který jsme chtěli vidět. Ne už žádnou 3-0, kterou jsme si tady dneska odkástili. Opravdu pěkný zápas a... Fale vyrovnává, co se ale dalo čekat, prostě Fale je na to připraven, srovnává na 2-2 a určitě se neloučí z mečer. To bylo to důležité, hlavně ta informace, už opravdu tady Panda stál na tom matchballu virtuálním. Je to tak, ale věděli jsme, že je tam velká šance, že tak to uděje, věděli jsme, že Priest najprv by mal zabít druida a následně jsme věděli, že Priest by mal prehrať proti tomu šamanovi. Teraz ide šaman Faeliho proti druidovi od Chili Jalapeña alebo od Pandapla. Toto je vyrovnanější matchup ako ten predchádzajúci, ale stále by ten šaman mal mať nejakú malú prevahu. Čiže nie je to tak výrazný counter. Stále môže ten druid bojovať a nie je to určite stratená hra v žiadnom prípade. Ale je tam istá mierna prevaha na strane toho šamana. Samozrejme, záleží od toho drovu, aj keď toto nie je zlý draw, povedzme si na rovinu.
Panda trefil Coinu, navíc má i Innervate, už tomu chybí jenom Merchant. A na druhé straně teda Fali by možná opět chtěl s tím Agro Overall Chamanem udělat co nejrychleji board s nějakým Evolvem. A to tady nevidíme a okamžitě Panda samozřejmě plní si první kousek questu a Fali nemá ten start zas tak rychlej, samozřejmě složí tady toho Anglera, může jít do dalšího Anglera a předpokládám, že tam jeden Murloc by se určitě, a ten už se tam objevil, no, jednomanovej. Toto je podle mě velmi slušný začátek vzhledem na to, že naozaj ten druid 4 kola nič nerobí. Ještě stále mu ostávají teda dvě kola, kde nič nerobí. Tak a pojďme teda na to. Potom to ještě dvě kola samozřejmě. Pojďme na to, Mamute. Angler do Anglera a plus připravený Sludge Slurper. Přesně tak. No to, co jsem říkal, že ten začátek není zas tak extrémní, když tam nebyl ten one drop, tak teď se to hodně obrací. Máme tam Toxfina, kdyby tam byl nějaký větší taunt. Tlak je hodně. Ten merchant je okolo neskôr, bohužel pro Panda Pla. No a pojďme generovat dál. Stále vidíme tu šancu. Ano, vidíme, že ako náhle Panda Pla splní quest a ostane nažive, tak tam přijde Innervate, Nourish, Defender. Například, jedna z možností. Otázka je, v ako moc zdravom stave sa dožije tohto momentu. To je ta důležitá otázka. Tak další Murloc a Murloc přibývá. Navíc ten Kodlet Sýr teďka tam připraven. No. Tohle kolo je velice důležitý a příští ještě není splněn samozřejmě pořád quest v tuhle tu chvíli. Samozřejmě, zase na druhou stranu, když se podíváme k Pandovi na ruku, tak je tam připravený ten Innervate. S nějakým větším spelem, třeba s tím Nourishem, by mohlo znamenat ty dva Defendry, ale to board už bude možná tak velký, že ho prostě nedokáže zvládnout. Starfall by byl potřeba, asi co nejdříve. Přesně, ten board vyzerá, že bude naozaj celku výrazný. Je tam aj ten Evolve, keby naozaj bylo třeba nějak ještě posílit ten board. No ale koukej se, tady je prostě tvoření velkého boardu, strašný tlak. Navíc buď se tady může samozřejmě Fale rozhodnout pro Evolve, ale to nepředpokládám. Ten Sýr nabafuje ty Murloky. A to už bude úplně z range. Přesně jako hovoríš. Swipe se tolik nedělá teď. Swipe toho momentálně moc nerobí a potom Sýrovi bude robit ještě méně. Vůbec nic, tady nepřichází od Pandy. No, bohužel obávám se, že to je přesně ten důvod, proč je ten šaman taky silný proti druidovi. Ak to šamanovi dojde tak, že si za tě 4 kola vybuduje takýto board a takýto hand ještě k tomu. No a jestli někdy potřeboval Panda vaší energii, tak je to teď. Určitě všichni fanoušci by měli teďka skandovat jeho jméno a dát mu tu energii, protože tady už má na mále. Opravdu, jestli teďka přijde ten Sýr, nabafuje ty Murloky, opravdu to bude z range. Nějaký Bloodlust už mohl v příštích pár kolech rozhodovat a možná ani ten Bloodlust nebude potřeba. Je to tak. Samozřejmě stále to nie je úplně ztratené. Je velká škoda pre Pandepla, že tam je ten jeden Murloc s tým Poisonous, který se okamžitě jednoho Defendera zbaví. Teďka je škoda pro Fileho, že nemá o místo víc. On by mohl zahrát toho Slurpa plus Vesinu. To je pravda. No a jestli se tady povede Pandovi něco vyklírovat, tak právě tohleto kolo může přijít s dalším. Tohleto se blíží na stranu Fileho. Tady to už vypadá velmi close. No a Pandovi přichází Haul, samozřejmě Innervate, dává Nourish, má tam ty dva Defendery, můžeme počítat. To asi bude stačit, protože vidíme tam jeden ten Poison, tohle asi bude finále pro Fileho a Moopsíci si to tady rozdají proti sobě. Panda už dává well played. Co s tím mám dělat, teďka říká. Ale má pravdu. Toto je ten moment, keď prostě za toho druida jste 4 kola odovzdaných superovi. A je to vlastně je to solitér alebo pasiánc pro toho supera. Počkejte, jak jsem se tady trefil do té pasti s tím Bloodlustem, tak ona tam je samozřejmě jenom ta Vesina. Ale pokud tady budou zabiti dva minioni, může tam dát třeba jedna jedničku. On to teďka počítá, on to možná lítl bude právě, protože ano, dva miniony se tam vejdou. Podle mě to bude, bude lítl. Fale teďka vypadá, že se uklidnil, už to spočítal. Dá si Vesinu, obětuje toho jednoho Murloka. No. Vypadá, že? No, teraz pozerám, no, ten Poison pojde do druhého. To je líto, tady. A je to...
Ale Fale, tyjo, Fale je tady tak strašně nervózní, to je úplně neuvěřitelný. On to je lítl, protože navíc tadyhle vidíme, že Panda už to spočítal dřív, sundal si sluchátka. 16, dobře počítám. Pando, my tě zdravíme dolů. Pěkná kšiltovka, díky moc. Ano, ano, přijdeme podpísat tričko. To už hodil mezi diváky. No a Fale tady rozhoduje každopádně. Nebyl to lítl? Tak, mal jsem zlou matiku? Myslím si, že... Já nevím, co mám vůbec říct tuhle situaci. A tohle to asi mělo prostě na mečera přijít. Přepnutí do studia, nádherné. Děkujeme, reži. Okay, to už nikdo nečekal. Všichni spočítali Little, kromě Fileyho. A ukázal se, že Filey je možno v té matematiky o něco lepší jako my. Já už jsem tomu naprosto věřil, já jsem si to teda nepřepočítával, ale... Já iba rozmýšlám, či s nějakým Starfallom plus swipem, či se to dá nějak vyklírovat celé, ale... On tam tedy nemohl obětovávat tu 1-4, takže si nějaký ten damage ubral. Tady samozřejmě Panda se omlouval se samozřejmě za to, určitě to není důvod nějaký diskvalifikaci třeba, ale už to viděl jasně a ono stejně, ono to dopadne úplně stejně. No, teraz přijde akorát oáza, skrytá oáza. Ale která ho hýt? Ne, přijde skrytá oáza? Ne, dává stej na 17 a... A zase můžeme počítat, no to možná ne... Já už jsem se úplně zaplet do týhle hry teda. To je... Jestli tohle to ještě otočí, Panda, tak to se budu... To je 9, 12, 16, 18... Ještě tam má toho Murloka teďka orákla. 18 jsem napočítal, už to nemůže být. Bez orákla jsem napočítal 18. Dobře, buďme tomu věřit. Fale, ale se usmívá trošinku. Asi už si toho je vědom. Já jsem zvědav. Možná to bychom si mohli dát právě do replay, jestli náhodou tam nebyl ten lítl. Fale tady pokyvuje hlavou, ale ta radost je tady na místě. Fale se stává postupujícím do finále Samsung. V finále Mčr v mobilních hrách, dámy a pánové, tým Moops ovládá letošní Mčr, ale ještě se bude rozhodovat, ale určitě poprosím, v tuhle chvíli velký pokles pro Pandu a my předáváme slovo dolů Tukanovi, vyspovídej nám hráče. Já děkuju za slovo, děkuju klukům za fantastický zápas, ohromnej potles patří... Bylo to trošku... Takový zadržovaný orgasmus tohohle semifinále, ale dočkali jsme se, teda bohužel pro tebe to není úplně to nejšťastnější. Jaký jsou tvoje pocity? Ale bojoval jsem jako lev a vyhrál ten lepší, zaslouženě vyhrál, nicméně určitě jsem neudělal ostudu. Hrál jsi fantasticky. Hele, kdyby ti před turnajem někdo řekl, že budeš brát bronz? Já tuhle otázku úplně nesnáším, tak bych mu řekl, že je blázen. Ale samozřejmě, řekl jsem to tady dneska 4x, řeknu to po pátý, asi jsem na tu stage nepatřím, možná tady mohli být jiný, ale stálo to při mě a fakt děkuju všem za podporu, děkuju za podporu Eklotu, je mi líto, že jsme nechali dva mopsáky ve finále, ale tak to je a příští rok se pomstíme. Super, Pandepl, ještě jednou velký potlesk a bronzová medaile k tomu. Tak já myslím, že miláček publika, miláček moderátorů a asi i miláček castru po dnešku. Pandepl, bronzové místo nakonec, 5 000 korun, jak jsem původně říkal prize money, tak za stříbro je 10 teda, jo, tak se omlouvám. Nabídli mi, že to do těch 15 jako můžu doplatit sám, tak to jsem úplně znegoval. Povídej, ještě něco chci říct. Ještě díky tobě, Tukane, že každý rok to tady s náma až takhle klepeš. Ale je to pro mě velká radost, jinak bych to nedělal. No a půjčím si tady Fileyho na chvilinku. Tak, prolomil si to prokletí semifinále tady na Mčr. Prolomil si prokletí finále teďka, takže jdeš do toho, jaký máš ty pocity? Tak na finále se samozřejmě těším, jako jsme tam s Valdou, takže už je to takový hodně přátelský, už to nebude jako takový souboj, jako právě třeba tady s Pandou. Panda teda si myslím, že předvedl velmi pěkný výkon na to, jak některý podceňovali, tak tohle podle mě byla jeho možná nejlepší série na turnaji, takže se s náma hezky rozloučil, ale jsem rád, že jsem teda vyhrál nakonec, bylo to hodně těsný. Hele, a teďka jako dva mupsíci ve finále, to už jsme zaslechli, jaký to je pro tebe? Jako, počítám, že stále chceš vyhrát titul, ale budeš být taky v klidu, když to vyhraje Valda?
Já myslím, že v pohodě. Jakoby, co se týče Moops, tak vlastně my jsme do toho týmu naskočili až v průběhu tohohle roku. Mimochodem opravil bych komentátor, že Valde je v Moops vlastně už hodně dlouho, že tam jako není těsně před mečer, tak jako já jsem na chvíli odešel, tak jsem se zase vrátil. No, dlouhá story. To mi pak namaluješ, když tak. Ale každopádně jsem rád, že jsme teda předvedli, že právě Moops jako tady uměj a že jsme s Valdou takhle dotáhli až oba dva v finále. To je teda poměrně nečekaný, ale jsem za to moc rád. Super, tak držíme palce Moopsíkům, v finále si dáme po kratičké pauze a pak tady bude debata s Hearthstonem. Počítám, že ji bude vést Petr Žalud jako tradičně, takže pokud vás Hearthstone zajímá, určitě zůstaňte. Nebudeme hrát, ale budeme si povídat a bude to podle mě mega zajímavý. Tak, díky moc tady ze stage, předávám do studia. Tak děkujeme Tukanovi za slovo, opravdu za pěkné vyspovídání. Viděli jsme zase trošičku asi slzy v očích u Chili Jalapeña nebo u Pandépla. A pojďme si k tomuhle hráči ještě něco říct. Opravdu jeden z nejstarších vlastně hráčů, který mečer hráli. A možná skončí, ale teďka hlásil zase, že příští rok to natřeme všem. Natřeme tomu Mupsu, natřeme to e-subě, že Ekloti to dokážou. Třeba myslel, že jenom jeho týmoví kolegové. Uvidíme, jak to s jeho kariérou bude. Každopádně i za nás Kástry. Děkujeme ti, Pando, za to, co si pro českou scénu dělal. Opravdu toho bylo hodně i mimo právě hraní, manažerování, nějaký videa třeba z Hearthstone Global Games a tak dále. Opravdu v té komunitě se pohybuje už dlouho, je stabilní. Opravdu pěkný výsledky, super výkon, seš borec a nádhera. Fajly, zase stabilní výkony, zkrátka toho jsme tady favorizovali. Ako hovorím, velmi, velmi emotivné semifinále, protože naozaj aj Pandepl, aj Fajly. Fajly sú veľmi populárni a naozaj sa pohybujú dlho na scéne. Hráči ich majú radi, kastri ich majú radi, diváci ich majú radi, takže a bohužiaľ vždy musí byť jeden víťaz a jeden porazený. Nemôžeme mať dvoch víťazov. Tentokrát to bol Fajly a možno si ide konečne pre ten vytúžený titul po účasti na každom jednom mčer? No to uvidíme. Každopádně pojďme se vrátit k Ripleyům, protože my si tady s Mamutem dáme trošičku hodinku matematiky. Takovou menší pětiminutovku jsme si připravili pro vás. Máme pro vás kvíz. Najdíte, kde spravili kastery chybu a omylom spočítali, že tam mal být letal. Většinou to opačně, spočítali že... Panda Apple teda, pro který si sundával samozřejmě sluchátka. Viděli jsme tu situaci, která k tomu patří, zase nervy, něco. A pojďme na to. Máme tady stoplay ten replay, tak pojďme počítat. Tady samozřejmě se nabízí hnedka ta play. Vyklírovat jedna jedničkou. Ano, můžeme posílat dál, tohle je jasný. Nahození vesíny. Ano. Můžeme pustit a teď si... No, teraz si to stopneme a jediný minion, kterého se vie zbavit z boardu Fajly ještě, aby tam napchal aj toho Slarpera na ten overload, je ta 2-3. Nič iné obetovat nemůže, bohužel, všetko má vzadu viac. Panda už sundává sluchátka, můžeme pustit dále. O to kolo, kdy tam nahodí právě toho Slarpera a nabafuje. A tam právě začneme počítat a tady Mamuté... To bude na tobě. Teďka poprosíme o zastavení této situace. Tak tady se nemá už jak žádného miniona Fajly zbavit. Je tam 14 životů. Asi jednoznačný je, že tady bude využívat ten poison. Že by měl využívat vlastně poison asi na 3-5. Využít tady tu 3-4 právě to, jak dělá. To dělá správně. Máme tady 4-8 plus 5 je 13. No to byl lethal tohle. No, vytraduje teďka. Můžeme pustit dál, jestli vytraduje tím Toxfinem, to určitě přijde. No. Pak by posílal Underbelly Anglera do 3-5 a zbývá na bordu neustále 4 plus 4 je 8. 12, iba 12 damage tam, či 12, pardon, 5. Plus 5 je 13 a plus 4... Ale kde, máš iba troma může utočit. Aha, on nemůže utočit, on tam má z, on ještě nemůže utočit, takže zase jsem se dostal do pasti. Kde jsme my spravili chybu a přiznám se, že teda jsme, jak jsem spravil chybu, já jsem si nevědomil, že on si že si nabafoval Anglera s poisonom a tím pádom nemohl ho obetovat tým, že zautočí do tej 3-5 a zomrie aj 3-5 aj Angler a tým pádom musel obetovať ešte o jedného miniona navyše. Takže a tam sa ten lethal ztratil. Tady sa ten lethal ztratil, presne môžeme klidne túhle tú situáciu dohrát. Bylo to tady jeden off a samozrejme ja som sa tam ztratil práve s tým Moguem, když som ho videl, že bude moc útočiť, ale ten byl zahrán, ale ešte ten Mogu samozrejme mohol byť využiť tady.
Ještě nebyla tam nějaká možnost náhodou. No, těžko říct, děkujeme za tenhle replay. Já si myslím, že ne, že to prostě nešlo. No a s tím Mogul, to bylo jeden off. Bylo to 5 a 4 je 9 a 4 je 13 a on mal 14 životů. Mm. Iba traja a minioni mohli jít do fejsu. Hodinka matematiky s Mamutom a Kanim, dámy a páni. Minimálně jsme se možná spletli. Ale krásný zápas, tohle k tomu samozřejmě patří, ta matematika do příště zlepšit určitě. Fále to neviděl, nebo Fále respektive to věděl jedinej asi, jinak všichni už slavili, to vypadalo. Panda tady sundal sluchátka, už tleskal samozřejmě, ale ten konec nebyl. No a my prosíme ještě o ten asi rozhodující moment, nebo uvidíme, co ještě za replay tam máme. Mamutova elektronická tuška to tady rozebere. Nemáme další replay, takže děkujeme za něj. No každopádně, nás čeká finál, můžete nám ukázat určitě, podíváme se na bracket. Čeká nás finále teda Fali versus Valdaboy, Fali v oba z týmu Moops. Já tady trošičku nevěřím tomu, že Fali mu už to je teďka jedno, protože pořád ten titul z Mčer, no chceš to zkrátka, je to, zapíše se, samozřejmě lidi si budou pamatovat toho prvního, to je prostě odvěká pravda, že na druhé místo se nehraje. Na druhou stranu, Fail je naozaj nice guy, je to veľmi zdvorilý, slušný človek, ktorý určite nepríde na pódium a nebude, jasne, teraz chcem rozšľahať Valdaboya na kusy, chcem mu to zobrať z mŕtvych krvácajúcich rúk. Nie, samozrejme, sú to kamaráti a tímoví spoluhráči, čiže určite nebude nejak agresívne pozrieť na tom pódiu. Myslím si, že to veľmi, veľmi decentne okomentoval, ale my vieme samozrejme, že každému záleží na tom titule. No my už určite poprosíme Valdu, ať tolik nečiluje, pretože když som videl, jak Valda čiluje, tak aby to moc nepřehnal, ale určite teďka veľká koncentrace pro tomhletom nádherném zápasu. Taktéž asi musíme progratulovat Honzíkovi, který ve svém útlém věku ve 12 letech dokázal takhle velký výkon na Mečer top 4, to je krásný. Taktéž samozřejmě zase Pandovi, asi musíme trošičku i potleskat, určitě mu dejte i nějaký klaps v chatu. No, co k tomu dodat? Těšíme se na krásný grand finále. To bude zase paráda, určitě se bude dívat hodně diváků, plný ochozy a stream je nabitej. Podle mě lidma přes 1000 diváků na Hearthstoneovém turnaji. Wow, děkujeme moc, že se díváte. Taktéž děkujeme samozřejmě našemu hlavnímu sponzorovi Samsungu, hlavnímu partnerovi Datartu a druhému hlavnímu partneru a to je TP-Link. No Mamute, my se loučíme z Mčera teda tímhletím. My bychom se mali velmi rychle rozloučit, musíme si uchytit města na grand finále. Uh-huh. A ty samozřejmě místenku ve vlaku taky do Bratislavy. Taktěž. A tak tam dojdeme aj pešo, keby som nechytil vlak. Ne, naozaj, viděl jsem natreskaná tribuna, takže mali bychom se rozloučit. Velmi pěkně děkujeme, že jsme tu mohli být a veríme, že jste tu byli rádi vy s nami. A pojďme schytit města. Určitě jdeme. Děkujeme, že jste sledovali nás dva, ale určitě nikam ještě neodcházejte, protože velké grand finále Samsung Mčer v mobilních hrách, konkrétně ve hře Hearthstone, bude vrcholit Valda versus Fali už za několik málo minut. Já myslím, že se to vůbec nebude zdržovat. Kluci tam chtějí pustit konečně tu gameplay zase, tu pořádnou atmosféru tadyhle fanoušci nechtějí čekat, takže pojďte si to užít a mějte se krásně a s námi zase třeba v příštím roce.